Proč je obsazení Queer Eye vždycky v nějakém šíleném dramatu? Karamo? To se právě stalo. Odstoupil z jejich rozhovorů pro poslední sezónu, těsně předtím, než šli do vysílání, protože řekl, že se bojí šikany. Doufám, že si všichni pamatují téma, které jsem se jim snažil vštěpovat za poslední dekádu, a to je soustředit se na své duševní zdraví a chránit ho. Chce mít klid od lidí, kteří mu ho ničí, proto tu dnes není. Naznačuje, že ostatní členové obsazení mu narušují klid. Reagovali na to jen trapným. Rodiny jsou složité, jo, a my rozhodně nejsme výjimkou. Je to vtipné, protože je součástí party plné dramatu. Jsou tam 4 příběhy, což je jen povrch. Karamo byl ve Stardance, když obsadili Seana Spicera, což vyvolalo kontroverzi a moderátor Tom Bergeron kvůli tomu odešel. Karamo ho hájil a řekl, že je to milý a blízký přítel. Na Jonathana Van Nesse ale vyšel odhalující článek. Rolling Stone provedl vyšetřování a mnoho lidí z produkce řeklo, že byl monstrum s velkými problémy s hněvem. Jonathan Van Ness prý takhle křičí na štáb. Představ si, že na tebe křičí on. Byl bych v šoku. Bobby byl taky v tom pořadu, ale viděl jsem jen první sérii, takže dřív tam byl. Tan, stylista, je obviňován, že chtěl, aby ho vyhodili a nahradil ho jeho kamarád. Poté Bobby přestal Tana sledovat na Instagramu. Karamo a Anthony si v první sérii vůbec nepromluvili a nesnášeli se, přestože atmosféra pořadu působí pozitivně a plná lásky. Ale v zákulisí jsou pro sebe navzájem hrozbou na úrovni superpadouchů. Líbí se mi, že se stáhl z rozhovorů a nechal tam ten vzkaz, protože to je fakt drama. Je to prostě zajímavé to všechno sledovat. Proč zrovna tihle muži radí, jak žít? Je to šílené, ale baví mě to.